letí a zapůjčilo nám ho kulturní muzeum České. Tak na zdraví a do dalších 100 let. Šampaňský se pilo v salonních vozech a jeden z nich je tady vystaven, to je taky ze svých našich kolegů, byl postavený taky v roce 1917, takže se také letos dožívá svých narozenin a před 15 lety, 17 lety byl zrestaurován tady zásluhou kolegů a dneska je vlastně ve stavu, jaký byl ve 20. a 30. letech používá československými státními dráhami bezpečným a zvláštním místem. Salonní vozy nevyšla známka příště. Jsem kalkul člověka.